Kdy jste s tím začala? Něco z toho prostě bude. Pak s hrůzou zjistila, že by měla sousedy. Tak evidentně ne moje. A není na ní tady zima? Takovýhle truhlík já teda doma nemám. Nemáte chudí, když s tím praštit? Já budu zkusit. Jo? Není samorost jako samorost. Neříkejte, že nějaké výsledky na té zahradě nemáte. Měřím 155 cm, vážím 50 kg. Bára Štěpánová! Krávo! Pole, Jirko! Diváci to ještě pochopili. Já, na rozdíl od vás, nejsem línej se nažrat. Nikdo není dokonalý. V neděli. Otakar Brousek mladší vás zve. V nové dekoraci se vám představí skupina Elán. Jožo Ráš zpívá i po letech se stejným Elán. Pondělní Caruso Show v novém kabátě. Mladé ženě někdo usiluje o život. Drží jí násilím v zajetí. Už je za chvilku. Eva Glázerová, kriminální oddělení. Hra nekončí. Náš vrah si chce s námi hrát. Specialisté na vraždy. Nový seriál v úterý. Dobrý den, kriminální policie. Jméno? Adresa? Mluvit nedokáže, ale jinak je to policajt každým coulem. Ty seš ještě tady? Plní rozkazy svého šéfa a ještě ho navíc bezmezně miluje. Tam ten! Komisař Rex a Tobias Moretti ve středu večer zpátky na Primě. Lepší dva podezřelí než žádný. Já ji zabil. Dokážete rozeznat pravdu od fikce, který příběh se stal a který je jen čirá fantazie? Věřte, nevěřte. Ve středu večer na Primě.